Tak ti něco řekni, Veruně, ne? Že máš novou kočku. No nevíš, že mám novou kočku. Co? No nevíš, že mám novou kočku. Veď? Veď? Miky. Verunko, ahoj. Tady je Mici, jo. To je Mici. To je Miky. A Barunka. Uf, a je pryč. Uf. A kde je Kelinka? Těp, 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 těp. Kelinka je tady, jo. Taková Kelinka, jo. No, to. No. Je tam kočenka, jo, je tam kočenka. Je tam, jo. Tak jim zamávej, bude konec.